série Goro průzkumník a tohleto dílo se bude pokračovat v průzkumu. Takže se ještě malinko upravím tu nastavení, aby to prostě zase tolik nedbalo, takže... Já se budeme pokračovat v průzkumu, jak vidíte, tak jsem tam, kde jsem minule skončil. Zase to nahrávám po další době, protože teďka se mi povedlo spustit Forge. Bohužel s tím ústupky, jak jste si možná všimli, tady se mi takhle bohužel negenerují bloky. Co se tady podívat, písek, co se generuje. Tady tráva, ta se generuje. Když to takhle zničím, tak to nepomůže. Je to úplně to samý. Ale hold, dneska to budete muset přežít. A já to zase do příště opravím taky. Čili já si pouštím stopky, dneska máme pondělí 10. srpna, 3:45 dopoledne a... Takže jsem přišel někde tamhle z toho ostrova, z těch stromů, takže... Půjdeme nějak tamhle, tudy to zkusíme k tomu do ostrovu. Tak to zahraju po 3 měsících tady tu sérii. Říkám, bohužel se mi zase nepovedlo předtím spustit ten Forge, naštěstí teďka už to jde a koukám, že to možná nebude tolik vadit tady to. Jo, většina bloků se načetla, je to občas nějaký blok nenačtého, teda pod tou vodou, mám takový menší X-ray, tak třeba tamhle dole vidíte tu jeskyni. A já jsem si to vadit ničemu nebude, o, tady úplně jak je to uřízný. Dobrý, no, to je tak, kdyby se to nevygenerovalo něco. Dobrý, no. Tak jo, ale tady koukám, že zase moře. A tady něco už je. A nevím, co to je. Asi písek. Hele. Ale tak tohle si moc dobře pamatuju, tyhle ty stromy. Tyhle stromy si moc dobře pamatuju. Silver Pine. Já už si ale nepamatuju, jaký to mělo dřevo. Ukažte to dřevo, já se na něj chci podívat. Ale asi tuším už, jaký to bude takový to šedivý. Jo? A jo, já to si pamatuju tohle. Tohle vím, že jsem považoval za dárku. Tady to, že bylo takový šedivý. Jo, dobré. Ale můžeme pokračovat. Dobrý, no. Co je tam vzadu? To je taky ten Silver Pine. Asi ano, ne? Jo, to není Silver Pine. Ne, není něco jiného. Co to je? Boreal Forest, já si pamatuju, že to vlastně minule bylo zasněžený. Minule vlastně ty trošky, vršky byly zasněžený. Tadyka přemýšlím, kudy jít, jestli tam tudy nebo tudy. Boreal Forest, a tady to ještě se nemrknu. Boreal Forest. Hele, to je džungle? A jo, džungle. Tady jak pomáčku jsem chtěl čítat čanky. To je džungle, ne? Tropical Archipelago. A džungle. Prostě džungle. Co to je? Tak to je nějaký nový typ stromu tohle to. Prostě si se nějak dívnout, co to je? A to je tady ten vršek, jo, to je takhle. Dobrý, jo. Teďka přeješi, já zkusím tady, že jsem se nedopal. A podívej, ty jo, tak tohle by se taky líbilo. Wow, ten strom na tom. Drsný, počkejte, já zvyknu ty mraky, je to hezky vidět. To jsou mraky details. Jo, tak tohle by se taky mají líbilo. Dáme pes green. Ještě, co to je? Džungle. Voda džungle, ten se byl pání skončil. Co dá to zase? Ale tak to mám zezadu na čet, když se podívám. A když se ho přiblížím, tak ne. A má koukám skončil ten seropan, či já přemýšlím, jestli se vrátí do toho Boreal lesa. Myslím, že to je Boreal. Mně se nám ty stroby líbí. Ještě. Kde je ten Boreal, ten byl někde tam, tím směrem ne. Takže já chmáčku se chtěl načítat ty čanky. Já to mám nastavený ty čanky. Já tady to není, dobro. Jaké není? Ty. Co to je to? Musíme dát to lineár. Jak to pojede? Tak zkusíme na to multicore.
No, že třikrát rychlejší načítání. Já se chtěl podívat jenom. Co tady to ještě předsvaknou, nejde. Zkusíme tady to zapnout. Nejde. Na 3. Co to udělal s těma FPS-kama teda? No ale to jde. No ale planiny. No doufám, že to jsou klasický planiny, ale asi ne, co? Když to je? Krásy archipelánko. Není by se teoreticky mohli... Hele! Já jsem chtěl vidět, že by se na nich teoreticky mohli generovat lesnice a pojďte to. Co pak to je? Ou, jak to mají v tom, ne? Ježiši. Tak proč ne? Teďka on něco znamená všechno udělal. Teď udělám smůlu, co se nám ještě udělal? Tady něco? Ne, kde to bylo zase. Udělal se ty nic, other. Tady to taky nebylo. Teďka nevím, kde se to udělal, že jo? Tiles? Ne, tam jsem byl. Ale to určitě nebude. Koně, to byly ty čanky. Performance, jo tady. Říkám, co jsme tady. Nějak nezměnil. Ale dobrý, už to nebliká. Když jsou tak... Grafika se tak třeba čítá. A každý tady mají kovárna, že? No, vesnice. Takové v moři. Dobrý, no. Tohle mě asi nepřesná překvapovat, ale tady to mě fakt vadí, jako. To nabízí kovaří. Iron. Čtyři jabka, pět ironu, iron match, dobrý. Chudáci, jak musí být za těch barácích. To je hustá vesnice, počkejte, se takové skinu, že? Jak je to v tom, tak se mi to docela líbí. No. Hele, tráva. Co to je? Co si zač? Hele, tady ten boreal ještě. Výborně, našli jsme ho. Woodland Field. Já myslím, že tady to nazval Woodland. Zřela tady to není. Já jsem chtěl načítat ty čanky, mě docela vadí. Tady ještě ten boreal forest, tak zkusuj před ní. Co zase tady to? Ty a ty divný stromy. Co se zač? Pojď co se zač? Ty jo, tady se načítají ty bulky celkem normálně. Zrovna. Aspen forest. Tak ten jsme ještě tuším nenašli přímo, že by tady rostl jenom tenhle ten aspen. To bylo tuším dřevopodobný vříze, že to bylo. Ha. No, ten rostl jsme myslím taky ještě nenašli. Takovýhle, co to je? Co si zač? Pojď co si zač? Poplarvu, takhle jsme nenašli, určitě to vím. Nebo teď se nejsem jistý, ale podle mě ne. Ještě? To je klasický oak, ne? No, trošku zmavší než klasický oak. A jinak to je podobný. Tomu dřevu jako, ne, tvarem stromu to je samozřejmě něco úplně jiného. A nebo tady ještě ten boreal forest. To tyhle ty stromy se mi hrozně líbí. Tyhle ty. Jako tyhle ty sůstý stromy. Pak pěkně udělaný mod tohleto. A? Já jsem to tak přichtěl, teď se to tady nevygenerovalo dobře. No spíš nenačetlo. No, vygenerovaný už to je. V FPSkách to už nějak stabilní. V rámci možností. Reparian zone, to si pamatuju, že nevěděl co je. Stále to nevím co to je. Meadow se to tady jmenuje. Nevím co je Meadow v překladu. Vždyť to nějaký významný bude, ale teďka přesně ne. Ještě tam, to je dobré. No tak koně. Prasata. Na to by se mohli taky generovat vesnice, co? Tak to je taky celkem jenom, jsou v podstatě klasický pláně. Okay, to, ale co je tady to? To neznáme ještě. Takovou barvu trávy ještě neznáme. Fence. Já my to neznáme. Hodně vody tady je. Ale další boreal les. Tak mě nevadí. Ha. Já to musím na tom vidět ty stromy. No ta ne ty stromy, na těch stromech ten sníh. Shield. To je nějaký shield. Shield je štít. Jako je ty stromy tvoří štít. Třeba před větrem, jako té myšlení, nebo... Já tady v tom je hodně vody v tom fence.
Nic, možná to je něco na způsob paží. Si myslím. Ale je to jenom můj názor, hele, co to je tady? A to taky neznáme. Co je? Taiga. Taiga, a tak proč to prostě tohleto? To je? To je klasický oak. Já mám velkou jinou barvu. Taiga, přes taigu moc jít nemusím, to známe. Klasickýho Minecraftu to ne. Taiga, taiga nevypadá, že by tam byla. To je zase ten Aspen Forest, ne? Jo. Tady koukám, že sněžený Aspen Forest. A já se chci pát tam, ne? Přes ten Boreal Forest, mě tam zajímá. Tak jsem pěkně daleko. A nevím, na kolika, na jaký jsou teď cítil ten spawn. Vím, že jsem se tam spawnul ve vodě vedle pouště, to vím, ale... Jak přesně to bylo? Nebo kolika lidí tam byly souřadnice, to fakt nevím, ale krásně chvilku počkat. Páč se to hodí. Pomalu načítá. Já jsem jim načetl vůbec čanky, těch stromů třeba. No a výborně, konečně. Chcete beračku? Já jsem to chtěl najít vesnice, to vím, že byla pěkná vesnice tady v to. Tak jak ji docela rád naše. Čekaj, já se takhle udělám skrý páč, to vypadá pěkně. Teďka uvidíme, jak to bude vypadat. A půjdeme. Tady je taiga, ne? Ano, taiga. Prvně, potvrdili jsme si to. Já chtěl najít mega taigu a v ní vesnici, jestli se tam můžou generovat, jak bych to chtěl docela najít. Mě zajímá, co jsou tady ty prťavý stromy, páč. Ale tady je ten shield. A nevím, jestli to změnilo. Fir. To já tuším, to má víc třeba fir. Kaž? Hodně tmavý dřevo. Že to, co je to malinko seká. Oh. OK. Jaký dřevo to je? Tam je ta taiga. Přesto říkám, já jít nemusím páč, taigu už známe už hodně dlouho. Je něco? Tady už to končí. Tady jsou vlastně takový ty planiny divný, co to je? Meadow? Jo, začínám si to pamatovat, maličku ty biomy. To je dobrý. Na druhém díle čekal jsem, že mi to zabere víc, počkejte, to je už tady pohled. Už tady pohled, to je. Moc pěkný, fakt moc pěkný. Tam je zase ta taiga, ne tady, to je něco jiného. Aha, to je jenom takovýhle záhyb, a nic. Mačí čanky, hezky. Ještě je dobré. Co tam je tam čtený prostě co nejvíc? To mám. Boreal Forest je fakt pěkný, se na to takhle podívám, to je hustý. Dneska se velmi ráda screenu, to se připravte a... Hory, takový hory jsme si ještě našli, ne? O, hodně vysoký. Mountain Edge. A Mountains. To je jiné podobě tady to jsou. Taiga. Ano, Taiga M. Hele, mega Taiga. To už je druhá tyž, co jsme našli, ne? Mega Taiga. Tak, my jsou taky mrtě hustý, počkejte, se nechám načíst tam, ne? Takhle si uděláme screen. S těma horama. A každý se souřadnicama. Hustý Mega Taiga jsme našli, ale nevypadá, že je moc velká. Ale jo, ono to je tam, vzadu. Počká, tam vzadu pokračoval ten Boreal Forest, já mám teďka dilema, kudy jít. Jestli tamhle tudy nebo přes ten Boreal Forest, jestli tam teda pokračuje, jestli ne, tak je to jasný, kudy půjdeme, ale... Desný kopec? Ještě co je tady? Tady je Aspen Wood, Forest, ne Wood, Forest, Aspen Forest.
To zkáchází mi celkem dost z toho prostu, ale tady mě zajímalo, že to končí nebo ne. Aha, ono to tady nekončí, takže pátu, že mega zajgu asi nepůjdeme. A to už načetný má to. Tady přes tu horšinu předtím letěli, takže už načetný je. Hej, pokračuje to na ten Boreal Shield. Už je to Shield, ale on ten Boreal Forest. Tak, tady je ten Aspen Forest zase, že zase chtěl říct Wood. A tady končí, ne? Jo, tady končí, že se stejně vracíme do Mega Taiky. Ta houba na tom. To je tam dobrá. Ok, že se vracíme do Mega Taiky. Tady je někde ten kopec, ok. Jo, my to letíme z druhé strany předtím, to dáme vnitřky. Ale ok, tady jsme zpátky v Mega Taiga. Taiga? Taiga? To přitvakní, Mega Taiga, výborně. Co pak nám povíš, Mega Taigo? Zase zapadá sluníčko, ach jo. Ej, počkejte, to se dalo myslím nějak nestavit. Ještě to si týks? Ne? Taky time. Day only, zkusíme. A už se to přecvaklo. No ne, to jsem nechtěl, to se zapadlo četu, jestli to je ode mě. Jo, to je napsali ode mě. Time set. Nevím, co se teďka nenapsal. Ale to slunce jak tam seká. Nebo neseká? To se zdálo, že se tam pohnul zpátky dolů. Asi ne. Tak uvidíme, jestli to bude fungovat. Jestli jo, tak by to bylo dobré. Teď ho bude muset dávat timeset a mám muset se takhle nechat. Co je tady to? Taiga, taiga. Sterpe. Stepe teda. Step? Jasně, to je step. Oh, jasno, já mám pocit, že na stepy občas roste strom, já roste občas na stepy strom. Ne, to je roste step zase. A, tady je strom, výborně. Řeká, to nemusíme, tak já se vrátím zpátky asi do tý Megatek. O, to taky pauště. Dobrý, dobrý. Já tohle moc se mi fakt líbí. Ten je fakt hustý. Doporučuji stáhnout, jestli to po minulém díle ještě neudělali, tak fakt doporučuji stáhnout. A je to dobře, co s těma blokama není tak špatný, on konce teďka se pod vodou generují, takže to snad je dobrý. Co tak špatný to s těma není jako na začátku to fakt bylo extra. Tam se vygeneroval skoro ale ne, nevygeneroval. Vy tam ty bloky byly. A měli nějakou divnou texturu. Tady co tady, tady Taiga Hills, tepe, Taiga Hills. My pokračujeme Mega Taiga. Ano, Mega Taiga. Šup, načíst, čunky, všechny. Dobré. Jo, tady je trhlina dole, tamhle druhá. Co pak jak vypadají. Kuně ty, těch peska mě teďka začínají vadit. To jsem malinko srovnal, jako to se spadlo na 2 FPS. Ale tady to hoří. Podzol hoří. To ty FPS mě hrozně vadí. Čas. Ne. Pojď, ne. Co to bylo, co jsem to chtěl? Jsem na tom multicor, jak to pojede? Stable FPS, no to vidíme, jak mám ty FPS po stabilní. Takže, teďka přemýšlím kudy jít. Ježiši, co to zase je, no tak to ne, to vypneme. Dáme zpátky do smut. Tak, takže, a uvidíme, jak to bude vypadat. Tam je Taiga, tam je co? Strom ve vzduchu, tady máme skyblock.
Přišel mě SMS-ko, koho? A dobré. Pokračujeme přes Taiga Hills. Jsme už hodně narazili. Já půjdu do X5000, a pak to zkusím nějak stočit, hele. Boreal Forest, teď mě říkejte, to není on. Pine Forest? Pine Forest? Tohle jsou borovice. Pine borovice. Pinus. Kaž? Pine Forge, jo? Já jsem celé tady, jsou ty druhý stromy. Tohle by spíš dal jako, já nevím, jak je jedle, anglicky. Tohle by spíš dal jako jedle podle koruny, než borovice. Borovice tolik větví nemá, tady má až na vrchu. No, záleží jaká borovice. Takže oni se moc navršej. Pine Forest Archipelago. Teď jsem načetl všechny ty čanky, bylo by to taky dobré. Páč, já jsem si zase chtěl udělat screen. Ještě takhle selfiečko si dále. A takhle. Já myslím, že mám miniatur do videa. Tady to je zasněžený. Tam se to hodně zvedá na levo. Máme... Co to je? Taiga? Mega Taiga? Pok seš. Co mi poví, že seš? Ne, to je zase něco jiného. Co to je? Co to bylo? Fir Forest. Fir je jedla, jasně, fir. Já myslím. Jo, to je jedla. Tohle je jedla. No. Něco bych tomu řekl, ale... Ne, tohle bylo to super, tak ne, dobrý. Jako fakt se mi to líbí, ale často je takový trošku nepřesný. Tady tuším minulé jsme našli vesnici, tady v tom biomu. Zkusíme najít znova? Jak jo, najít, když tam nenačítá nic. Tak, načítej se. Takovýho problém je s náčankem, co není ani mnoho. A já se nechci snívat, ale vesnice, jsem naopak před videem přemýšlel, jestli si mám konec zvýšíme, třeba na 10. Jak je vidět, tak to by byla hodně velká chyba. A moc dlouho by to nevydržel. Ovce? Sedáme to. Co saš? Pověz mi, co saš. Tady má mě to. Jsou klasický oak, ne, tady to stromy. Forested Archipelago. Aha, to je archipelago, tak počemu říkám archipelago. Tady to je klasický oak, ne. No jasně. Takový hodně velký, to jsou ty krypostromy. Tam je ten Fir Forest, tak... Ježiš, ne. Kvůli vagu jsme ani nemohli letět, no. Ne, to už tady dlouho nebylo. A tady pokračuje ten Fir Forest, tak já půjdu přes něj. Jo, Fir Forest docela zajímá. A jich se přiznal zaujal mě. A číst. Ale prase, budu tý hodně vysoko. Ne? Chudinko prosa. Až tam zůstaneš už na věky. Ejže z dlouho ten čak načet tady nebude. Oh, co je zase tuhle to? Co to je za bajom? Jsme ještě Rocky Hills, tak ten jsme tuším ještě neviděli. To je? Koblet Basa. To tuším. Ale... Máme lešničku, vesnice. No, vesnice. Hele, tady to je zase ta step. Počte screen a tam je jako várna, že tam se ještě zajdeme mrknout. A ještě takhle screen se souřadí. Hop. No, tam je teda ne. Mají to všechno postavení s kompostou. Když čeká, to budou místo tohohle černého šutru. No tak. Kašlo, co tady máš? Pojďte. Dva diamanty, iron mangy, dva irony, jabko, chleba, pustý. Čili ty diamanty, že jsem jist... To je... No, poprvé přímo ne, ale... Jednou z mála, co to je? Fence. Nějaká divná fence. Tak, nahoru... Ne. Nějaký divný potek teda.
Počkej, že tady byl ten Firforest a tady končí? Myslím si to správně? Nebo to je mimo? Jo, tady končí, takže... Já si půjdu přes tu step, protože tam bylo hodně bloku načtený, takže já půjdu zpátky na tu step. Tady. Co to je tady to? Kobostovo, tady hodně šutnu. Ty vlastně pošle, jestli ty zesničený do šut. A tady toho šutru fakt hodně. Ale step. To je pravá step, se strany. Oh lava. Když to řekl lava. Tady bych čekal, že poteče řeka. Voda. Co zastáváme to? Step. Pořád step. Lake. Lake, já se to napíšu od co? Dobře, takže to je lake. Jezero. A já mám hrozou chuť, máme to zbořit a spojit to. Ty vody. Kurde, tady vznikne nekonečný zdroj. Mám natočit o 25 minut, tak teda to je. Hele. Aspen Forest. Tady je celkem v pohodě, ať jsem to zakřikal, tam se jde málo. Já to všechno jde málo, může to někdo poradit. A teďka si jednou ten Skype. No to možná bude díky tomu, minule jsem ten Skype taky neměl puštěný. Zatím se napiju. Dobré. Tak. A zkusím teďka přes ten Aspen Forest. Ale něco mě tam pěkně potká. Ty FPSka mám jak Zekin. Nic vezmí. Skoro 27 minut, takže 26 a půl. Ten Skype se nedá neukončit. No i třeba to hodně spadlo. Jedno FPSko. Jsou mám někdo srovná, ale se totiž nechci zmenšovat to render distance patch. Nice. Ještě se. Já zkusím ukončit ten Skype, až to bude tak za chvilku jsem. Kjel jsem zpátky, povedlo se to, že já zase obnovuju stopky. A myslím, že můžeme jít na to. Takže zkusím, říkal jsem, že zkusím jít tady přes ten Aspen Forest, tak jo. Takže... To vyzkoušíme, uvidíme, co nás tady čeká všechno. Kurný fyzika to tady jde, ještě už než předtím. Tady je těžké zkusit něco vypnout, ale to teďka se nenajdu. Jo, tady. Fast render. Je to totiž zadeval ten poslední řádek. Flickering textures on sample, tady jsem si myslel, že tady bylo tamto. Jsme měli předtím. A to zkusíme zase zapnout, uvidíme, hledka ty FPSka vyskočily. No to vidíme. Čekáme chvilku. A dáme si mi co dělat, co dělat s ní. A já jsem si měl minovat ty šanty snížení, že zkusím dát tady těch 6. No a prosím 30 FPS. Dobře, zakřil jsem to. Někdy tady má co bylo tady, tady to dělal sníh. A já to bylo tady to. No, zajímavý. Ovce tady jsou, krávy tady jsou. Zajímavou barvu tady má ta tráva. Zajímavé by ty listy vypadaly, že by měly taky takovou barvu, jako ta tráva. Já se tak rád, že teď si můžu zahrát na tom světě. Třeba z dlouho nebo už nebo potom stejsku. Pojď. Číst. Já tam už to je, tam to stěhuje číst nic. Jo, tady to je Aspen Hills. A to už není Aspen Forest, a nevím, kdy se to změnilo. Aha. A taiga. Bude tu i Mega Taiga? Taiga, Taiga, Mega Taiga už by se o spomačku načekla, že asi je.
co je tady nic? Říkaj, není zajímavé, jak vypadají vesnice v Megatide, to mě fakt zajímalo. Z toho tmavého dřeva by to asi bylo pěkný baráčky. Jo, to by mohlo být dobrý. Vidíme chvíle rychle. A co bude tam to napravo? Tam nic ne. Aha, jak se tam je velký strom, ale to byly jenom malý stromy na kopci. Pes? Ne? A go out. Co tady zase dáme to? Kakadu. Kakadu je pták, ne? Já mám pocit, že se tady ty prťavý stromy pamatuje, jsem říkal, že se tenkrát na tom dobře těžilo dřevo. Tady ty prťavý myslím. Co to je? Pastky? Ne? Jo, to je klasický ou. Mám to, že jsem jenom říkal, že se na tom dobře těžilo stromy. No to dřevo, z toho hrdu. Vše je pravda. Kam kakaduje, myslím nějaký pták. Já mám pocit, že jsme popíš toho tenkrát naši tu sopku. A já si pamatuju tu sopku, ta byla desná. A co se tady to proboha, krav? Krav tady je celkem dost, jo, krav tady je hodně. Zajímá, co jsou ještě tady ty prťavý stromy, co tady za dřevo? Oak? Ano. A oak leaves. No tak, ať. Teďka mám 40 FPS, jak musím toho využít. Aha, už to asi spadlo. Tak to nevím, to bylo moc dlouho, co je tady to? Bříza, dub. To je. Woodland, jo, to je zase tady ten woodland, kde je minimum dřeva, jasně. O, ty krávo, jak se to zabijelo. Kam to běželo? Ale koně. Kráva. Ale dáme se hituje kůň. Dobře? Vůbec. Umři. Jak už umři kurňa. No a konečně. Bylo na čase. A tam ten spadne do té váhy? Mohla by, co? A ještě nějak já mu pomůžu. Není kun, to je mula, ne? No co to je? Co seš? Pověz mi, co seš? Nějaká skřížení a všeho možného. Hele. Ty pak je zase tady to. Meadow. Oak Forest. Tak tohle je nový biom, tady jsme ještě měli. Tohle, Flower Forest. A jaká verze. Je to možná taky nějaký nový biom tady to. Což to je? Meadow, Riparian Zone. Meadow, Woodland Field. Jasně, tak to je ten nový biom. Technicky Woodland Field. Teda aspoň doufám. A tady to je Oak Forest. Jo, má na to klasický dřevo, tak tady by si užil. Oak Forest. Zajímavý název. No. To je tak zajímavý ne, když je Birch Forest, tak by nemohl být Oak Forest. Pejně jako Jungle Forest. A Jungle Forest to asi kecám. Akácia Forest třeba. Ale co pak je tady to je nějaký jiný strom. Rufford Forest. Jo, yeah, Rufford Forest, dva foresty vedle sebe, Oak Forest a Rufford Forest. A ten Oak Forest je nějaký docela zajímá, hop. Hop. Ne, lagy. Šioniongy. Musí najít přes to takhle. Vypadá, že se to moc neseká. Tím letním směrem. No, se za chvilku dostanu na nulu, na X0, já jsem říkal, že půjdu do X5000, co? Tak to asi nesplníme, no. Tak půjdu do Z5000, to už je za chvilku. A pak to někam stočím, uvidím co tam taky bude. OK. Kurňa. A dobrý, aspoň to ani tak často, hele, co to je něco novýho, co to je? Co si? Co to je? Mesabiom? Asi ano, už bude mesabiom. Klasický. Desert? Jasně. Ne, to seká, když se to extrémně seká.
No to nebudeme s Sabajem, to budeme s Sabajem. Jasněme s Sabajem. Kejvka z kraje, a to lidi poprvé kejvku z kraje, to jsem ještě nikdy neviděl. Já to je tam jenom bádně šutr. Co tady to má nějaký divný čáry po těch stranách? To je celkově takový divný. On je takový divný. Ta textura toho boku je taková nějaká divná. Ale ono to fakt funguje, když se podívám. Takže jsme museli dávat hodně dlouho už tam se. Na poslední mezi 9.03 a 9.06. To už by dávno byla noc. O, to je zase tohleto. Co to zase je tady to? Mesa, mesa, Rocky Desert. Rocky Desert, já tady shooter koukám. Kurna, tady se to hodně nenačítají ty bloky. Já půl zpátky do toho Rufford Forestu, kde se to aspoň načítal. Možná by to byl pěkný biom, ale já ho nevidím. Co dostáváme to? Jungle? Tak jo, tady zase jungle. No co je to zase? Oasis. Oáza. A to není jungle, tak to je oáza. Ne, já to nechci tohleto. Kurňa. Říkal jsem, že půl do 5000, nevíká to znamená, že asi budu muset jít tady přes to. Ne, já to nechci. A se to ještě ten Minecraft extrémně seká. Ale moc to možná na chvilku změní. Co je tohleto? Co je? Prosím, já další mesa. Ne, další mesa. Další mesa nechci. Tak jo, další mesa. Co mám tady moc nezajímá. A je zase nějaká ta oáza, zkusíme se tam podívat, co tam je. Co to tam bude lepší, páč, tady se to fakt extrémně seká. Nech ty bloky nemají tu texturu. Co to je? Oáza? Tak to bude moc velký. Hele, ale tady nic je. Tam je napravo, se něco generuje. Oáza. Pořád ta oáza. A tady něco je. Ale aspoň musím mě hnedka na začátku tohleto. No vidět, někdy tomu přestala hrát i hudba díky těm magům. Proč by ne? No já mám 2 FPSka. Vidíte to co já mám 2 FPSka. Co je z tohleto pro boha? Tam je to je klasický shooter, to jim to šedí, já mě tady má co tady to žlutý. No péžový nebo já nevím, na kolik mám vůbec barvu. Hardened Sandstone. Ale to jsme si měli na začátku, to bez tady těch potvor. Ale co tady je tady to? Mě zajímá, to vypadá už jeden kopec. Mě zajímá, co si dač? Poušť? Nebo něco jiného? Ne, restu na tom se mi dač, poušť to být asi moc nemůže. Spomnu se koukám na tu zvířata, co to je za bok? Ale to je Sandstone, to není písek, to je Sandstone. Sandstone Canyons. Aha, Sandstone pískovcový kaniony. A jaká chvilku a krpů po zemi. No, to moc nepomůže. Vidíte, to budete mít fotky. A je to extrémně vadí. Možná, že jsem něco měl předtím vyhnutý, ne? A já jsem si to předtím měl. A vadí mě to. No já přes tohleto nechcem z toho zbude sekat, jak chci. Zkusím tady přestojím, že tu se moc nepomůžu. Hele, vesnice! Výborně. Ooo, z čeho to zase postavený. Hele, to je nějaký dřevo. To aspoň myslím, tak by to vypadá jako dřevo. To je fakt dřevo. Deadwood. Mrtvý dřevo. Chvíčení úplně. A tady další kovárnu. A kde jste to sebrali? Já chci vidět, jak vypadají stromy. Kde jste to sebrali? To Deadwood, já to chci vidět. Já se vlastně můžu zasadit. Musíte mít říkat, já se zasadím. Ach, pozor. Za to roste nějaké, já už nevím, jak to vypadá ten Deadwood. Aha. No tak, nelagovat. Jdeme hledat Deadwood. Great Oak, Thorny, Aspen, Eucalyptus, Elder, Silver Pine, Pine. Cypříš, fir, mangrove, ale mangrove. Cherry, baobab dokonce. Tady není dead? No to je deadwood svap akorát.
Kaspar nevěstí, jak vypadá. Spen, Eucalyptus, Alder, co to je Spen? No, asi neexistuje, ale zajímá mě, jak vypadá strom. Já vím, mě by tady z toho taky hrál, prostě o těch boků blbejch. Hele. Upštějdu. Prostě jako pod vesnicí. Já chci víte o tom role vůbec, tam můžete mít nesčetný bohatství předchozích generací. Víte o něm? O, oh, takhle, tady to je extrémně hnusný, ty vole. To je víc bloků nenačtených, než načtených. A to se to moc nám 50. Dobře, tak si jsem to. A nereagovalo se to předtím to. Kurňa, co to zase tohle to je? A tady ještě tady půl. Já se tam ještě tak důl a bugá torč. Hodně velký důl tohleto. Ne, to mě tak extrémně vadí, až ti to vadí. Co je tohleto? Ne, já jsem se těšil, že tam bude něco jinýho. Vastlands. Co je zase to za bod pro boha? Vůbec. To je hlína? To je klasická hlína. Dír. Takže počkej, že... Malinko ten bion změníme. No, jak v savaně to vypadá, nebo v poušti. To mě vadí ty vloky, včetně jsou přitom normální, tak každé, jak tam vypadá. No, on se to nevezme. Ale tam je konečně změna. Už nevím, jestli k lepšímu, ale změna to je. Víš, to jsou vlastně divný šutry. Ale to dobře, aspoň tady je spousta bloků na s texturou. Ani průhledná. Pomocí X-ray. Badlands. To je něco jiného. Předtím to myslím Badlands nebyl, předtím to bylo něco jiného, teď si nepamatuju co. Ale to je vesnička. Z čeho? Dostali ten DT. A teď tady je ten sensor, teď je zase docela hezká kombinace. Zatmavací světlím. Chlapci, kovárna. Existuje? Ve vaší zemi kovárna? Já jsem tam jedna neudělal screen tý vesnice, co? Ale já už se tam nevracím. Ve vaší vesnici asi kovář nemáte, co? Musíte ještě kuráci použít dřevěný nástroje. Hej, ale ty Africka mě extrémně vadí. A toho nejsem zvyklý. To mě extrémně vadí ty FPS. Tohle si udělá skvět, to vypadá pěkně. Jo, teďka mě Minecraft out of memory, naštěstí ne. Když to se děje. Kurňa fake, co to je? Mě zajímá, jaký tady jsou kejvky a přes tohle to fakt nejdu. Tady není žádný blok. Přes to nejdu. A mě nedostane tady nikdo. Tady přes nějak to dá port na nějaký souřadnice. A je to všechno zase klesá, když je zároveň. Přes to možná musí. Ne, tady je oceán, půl přes oceán. Půl přes oceán, půl přes oceán. Když tam je toho taky hodně nenačtěnýho, ale... To je lepší něco, lepší je, že tam toho hodně načtenýho, když tam není, když tam je všechno načtený. Je, co se známe to pro boha. Ouš. Je, tam něco bylo, tam něco bylo. No kurva, mám ty FPS. Jaká dost. Jaká dost, tohleto, já tady na to nemám nervy. Místo mě docházet nemůže, pár, když jsem začal natáčet, jak jsem měl 260 giga volnýho. Tady to bylo vypnutý. Co to ještě bylo změněný? No nic. Tak. To si chci zapnout. Já jsem chtěl zapnout na jedno. Ne všechno. Co se tady to je pro boha? No, je
černou džunglu, nebo to byl nějaký ten, jak se to jmenovalo? Tropika archipelanko? Mami, pomoc. Minecraft mě skáče. Já z toho mám fotky. A taky se mi to nelíbí, stejně jako vám. Kuně 0 FPS, jak to vidím fotky. Tak to nejde moc, no ale to říká Tropika Archipelanko. Mě zajímá, co to je Archipelanko. Co to v překladu znamená? Překladu do češtiny. A tady tu mě fakt vadí. Chunky se nenačítaj, laguje se to navíc ještě ke všemu. Co se nepomůžu, on to mě je tady schod. Tak jaký ne? Je schovaný někde tady v tom. Multicore, to zase bude bugovat ta grafika. A i to říkám, že bude to dělat s těma stromama. To ne, to nechci. Ty si na co tady ještě za možnosti? Default, unstable. No to mám stejně, že to je jedno. Chviličku počkám, jestli to znovu načte, a možná si tady přestopuju, jestli se mi to bude vláda generovat. A jako tady celka v pohodě 30, no už se spadlo. A tím hrozně vysoko 136. Hele, teďka to jde na 50 a nenačítaj se mi čanky. Ne. Ne, já už to nechci ani vidět tohleto. Půjdeme tudy. Tady vypadá, že něco normálního. Co to je? Jurassic, to už jsme myslím měli tady to. To je už nějaká chvilka, já měli jsme to 3/4 hodiny natočit, no. Tak 2 hodiny tady to. Kurně, já mám pocit, že tady jsme nebyli už. A jestli se tady bude kovárna a co v ní bude, tak to poznám. Kurně, jestli my už jsme tady náhodou nebyli. Na začátku hnedka. V tom případě bychom to museli jít některým stranou. A já mám pocit, že jsme tady už byli. Každé. Já to poznám. Nejenom podle vesničana, co tady bude nabízet, ukáž. Tyhle my jsme tady vážně byli, ne? Teď se ukáže. Ničeho, my jsme tady normálně byli. Já jsem říkal, že já nějakou kruh okolo. Tam čouní. No to snad ne. Tak teďka si můžu vybrat kolik půjdu, já to třeba zkusím tam to lidem. Předtím jsme šli tam. Dozadu myslím, jak to teďka zkusíme tady tudy. No já jsem udělal normálně nějaký okruh. Ani nevím jak, ani nevím jaký, proč, ale my jsme udělali nějaký okruh. Hele, výborně. Konečně nějaký normální bar, může se to bude normálně načítat. Co to je? Boreal Forest. A tady dostal Silver Pine. Tak já nevím. To ještě musím popravdě ztrácím, ale krásně mi jedou FPSka, co se mi líbí. Takováhle FPSka. To mě bátě stačí, já vystačil těch 15 klidně. Já nemusím být 60. Já bych stačil klidně 15, ale prostě ať se to drží. To neskáče tolik, jako třeba teďka to skočilo. A já počítám to, jestli mi to vůbec nechce načítat zase. Vztahuji si ty data o těch čancích, mě to úplně jedno, stále se toho třeba klidně 100 mega. Hlavně prostě to načtí. Vrstný, vrstný. A tady je dráha. Co to je? Clearing. Clearing je čistit. Lake. Tady by bylo dobý bydlet tady v té zátoce. Takhle hezky tady na tom. Takhle mostí tam na druhou stranu. No a dobře, můžeme se představit přes tohle jezírka. To je fakt pěkně, se to fakt líbí tady to místo. Ale chci tam i tam ty čvoky, takže to uděláme takhle, tam nejsou. Výborně. Výborně. A tady to vypadá, že je moře. Pokud mě fixa, já nechci, aby zkresalo to zetko. Chci, aby to vystoupalo. Já musím jít tamhle tudy, aby stoupalo. Děkuji vám, musím jít, aby stoupalo tamhle. Já se bojím, že tam se vracím ke spawnu.
třeba jít někam prostě, aby jsem šel. Prostě někam, abych šel, abych se prostě nevracel. Já se nechci vracet. No prostě, výborně. Co pak to je? Beach? Co řekne? Needle. No, výslovno jsem proto nesel. A, vesnička. Oak. Co to je? Tohle co dělá skvělý, to je fakt pěkný. Říkám si, že to všechno načte. Tak to si vyletím, jak to je rychlejší. Tak to asi bohužel načte. A pojď. A jak mě zajímá, jestli tu je kovárna, ale se co, ale je to pěkná vesnička tohleto. Takhle pěkně, jestli můžou chodit chlapci dřevo, robci na dřevo. Step, to je tak step, nebo to jsme taky nic čímě, já nevím teď přesně co to je. Fence, protože to je ten fence, to bylo vlastně tam, jak bylo to velký množství vody a... Nevím, že tady zase byli. Já musím vidět, tady tu je, protože tady už jsme zase byli, že jo. Ale to jsme se určitě neobjevili. Jak tam je takhle schovaná za těmi kopci, že? A tady jsme byli tady, tady by to si vyvalo to jezero. Já nevím, byli jsme tady. A tak, no. Tady jsme to už nebyli, že? My jsme to potom šli přes ten Boreal Forest. Co tam byl vedle, a tady jsme si nebyli. A tady to je úplně rovný zase, že jo? Tady bych klidně vygeneroval vesnici. Máme takhle klidně vygeneroval vesnici, místo tu vody. Bych ji klidně posadil, že tam se hodila. Tajga. Lagu zapracený. Takový prostě takový kousíček na třetí. Čaku veškerý. To je nějaká hora, ne? To je nějaká hora? Co je tam nějaká hora, ale... Já si bojím, že před ní už jsme tak vyšli, že... Tam nechci, já chci tady tudy. 51 minut na to začíná. Ale zase půjdu tý ve stromě, ale to jsme předtím viděli někde jinde trošku. Ovce, prasata napravo. Míka, tajka je za chvilku, ne? Co dělí? Tady to je kopcovitý jak cip. Já mi klidně stačilo těch 15-20 FPS, jak já říkám, já nemusím mít 60, ale to normálně skáče na 3. Jako teďka, 1, 2 dokonce. Ale další fence. Taká díra. Taká džuna. Drsný. Ten kouf to vypadá drsně v tom mírním šutru, ukažte co to je za šutr. Rhymestone, to jsem minule říkal, že zjistím co to je, bohužel jsem to zjistil, páč na to úplně zapomněl. A tam jsou vlastně hory. No tady co hory? Jsou hory, ne tady to. A tady taky vypadá drsně. Fans tady hůr. Nejde jim co tady to, je ta kopce, ta krajina. Paria, Plantown. Tak už jsme tuším ještě neměli tady to. Před ním byly jenom klasický hory, mountains prostě. A tady to je nějaký planta, ale co je tady to? Forested mountains. Aspen, nebo alder, teďka nevím. Oak a birch tady roste. Co je tady to? Aspen. To je ten druhý strom, ale. Alder je ten druhý strom. Tak se pomáčku pamatovat ty bájo. Ještě pomalu, ale jistě. To jsme si na jedné takové. To ne. Já v chvíli počkám. Načti si to. Ale nepadej prosím na 3 FPS. Prosím ne. Prosím ne. Tajga. Tady je ty tajgy nějak moc. Zdá se vám. Ty aspoň mám mega tajga. O, tam jsou myslím nějaký spojení. Jsou pojat na tom, jsou nějaký spojení. No, lagy, já se nemůžu ani hýbat. Co spojení, já jsem to myslel.
to jsme spojení. Počkej, jsme předtím šli za slunce, co nevím, že slunce tam... Počkej, já si chci pát, co se stane. A mě to fakt zajímá, co se s tím sluncem stane. Postavený ten den. Ale slovo nejde, ne? Jo, dej on. Tak bych si šláně pát, zatím se taky napiju, já vlastně nemůžu skoro mluvit. What the fuck, co to zase bylo? Aha, tak to asi vždycky, když takhle ten... Když to slunce dosáhne nějaký určitý meze, jasně, tak se takhle přegeneruje, tak to bylo i proto i předtím. Tajga, nějakou dobrou barvu tady má za tajga, jakou barvu to ta tráva obvykle nemá. Pak je mi vadě. Mám na točího 55 minut, kolik měl to minulý video 56. Tak dneska pojďme takhle přes hodinu a potom hnedka půl natáčet druhý díl, pláč. Chci využít toho, že mi konečně se funguje ten Forge. Tak to musím využít a natočíme si dva díly po sobě hnedka. Tak jo. Brrr, co jsem to chtěl, jo. Kde je, pojď. Ne, reagovat. Přestat. Přestat. Přestaň! No vidíš, až je 120. Stát si jenom zařovat. Ne, dělám si samozřejmě srandu. No, no, se tím, co se třeba lekli, já jsem teď zároveň na půl poprskal monitor. Počká se otřu. Dobré. Uf, tady jsme to nebyli, hele, 2006, zachoukujeme mi tento počet. A je tam, 2015. Já jsem říkal, že půjdu do Z5000, tady kam je Z-ko úcty hodně klesá. Ježiši Kriste, to bylo se bylo leka, to sluníčko jednou šanci na parapáče dáma. Forestan Archipelago. A co tady to mě zajímá. To jsme se ještě neviděli, ne? A jako tady jsme nebyli, to je jasný, bude to, jak jsou ty čanky, jak se načítají. Plains? A klasický plán je konečně asi nějaký známý bar. Už který známe. Takže vesnice, šup, generovat, ukažte se mi. Všechny vesnice. Dneska jsme těch vesnic taky našli náhod. A minulých bylo víc těch vesnic. Co to je zase džungle? Ne, to jsou bažiny. Ne, co to je? Co se děláš? Marš. Tak jo. Aha, Lucky. Jak se nám práce snívá. Okay. To chci načít tempo. Ne, to je voda dobu. Jo, tady to počkej, to se počkám. To schválně si uhodnu. Woodland. Woodland Field, a tak kousek, ale. Vesnice, vesnice. Pojď, vždycky kolik těch vesnic, jaká je nevěděte na čtení čak. O, dobrá vesnice, ty prostata na tý střeše. A počkejte, já si chci celou načíst, načtení. Celou šup. Celou. Najítáme to vzadu. Tam je strom. Matí čak, čup. Tak pojď. F1, F2. 1, F2. Hop, a jdeme se pár rokovány. Páč tady jsme rozhodně nebyli, tak musím si ho pamatovat. Ale tady to je pěkný, tady ty bootlets. Tady to se mi fakt líbí, jak se tady ty stromy takhle rozmístují. Ta variabilita těch stromů, fakt se mi to líbí. A to se zase přistal. Jaký divný štěr? Tři obsidiány, tři zlata. Nedrl asi bude vypadat stejně, co? Jak mi tak napadá.
portál nebudu, protože... Já jsem se lehk, pane bože, musím tady s tím kamionem furt testy. Co se s tím leto? Tak to jsme ještě neviděli. Počkejte, to možná ten Deadwood. To jsou možná ty strany Dead. To je ten Deadwood. Deadwood, tak jsme to našli. Abheral Lake. Já nejsem Abheral, ale Lake vím moc dobře, co je. Hele, další jdu. Jmenuji spawner. Takže tady to je ten samý. To vidíte, tady mají totiž to vypadá, když by měl na sobě to listí. Tady byl to jako asi velký stromy, co? No, vypadá zajímavý, ale... Birch Forest. Můžu nahlásit Birch Forest. Tak víš, tam máme natočit, mi zase zasnul ten display. Je to 6 hodin, tak já to asi ukončím hodinu. 18 vteřin máme, takže... Půjdeme, podíváme se, možná mohu ukončit ty vesnice, to bylo takový pěkný, hele. Vidíte, co pak se nám tady vygeneroval. Tak jo, příště půjdeme tady přes to, nebo tam se vlastně půjdeme, tam bychom potkali tam, co jsme viděli, co? A nic. F5, dělám celé selfiečko ještě, čekáme se na to tady načte. Tím uděláme takhle F2. Tak jo. Záda. Kurňa fix, moje záda. Nic, tak uděláme takhle selfiečko. Tak jo, jak já to tady pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ale nezapomeňte ho ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, zase po další době jsme si dali sérii Gor průzkumník, já jak budu nahrávat rovnou i třetí díl, tak jo. Ale mezi tím si za kameru rozmyslím, jestli půjdeme tady přes ten Birch Forest, nebo tady přes to, přes ten Silver Pine, tuším, že tady ne, ukáž? Jasně, Silver Pine Forest. Tak jo, a já se vám tady pro něče koučím, ještě jednou a děkuju za shlédnutí. A zase někdy. Ahoj.